Projekt Václava Švorčíka z Vysoké školy chemicko-technologické přinesl nové poznatky do oblasti materiálového inženýrství. Materiální inženýrství obecně je vědní disciplína, která se zabývá přípravou, strukturou a vlastnostmi materiálu. Tam bych řekl, že je doména především nás chemiků, protože my můžeme tím, jak materiál připravujeme, ovlivnit jeho strukturu a tím pádem my můžeme výrazně ovlivnit jeho vlastnosti, to znamená použití. Polymérní materiály, ty mají super celou řadu vlastností, mechanické, optické, elektrické, ale jsou také výhodné, velice dobře se s nimi pracuje, v neposlední řadě mají velice nízkou cenu, ale pro ty bioaplikace jsou téměř všechny absolutně nepoužitelné, protože jejich povrchové vlastnosti jsou naprosto nevhodné pro interakci s buňkami. Proto se výzkum zaměřil na úpravu těchto materiálů tak, aby nabídli živým buňkám pro ně atraktivní prostředí. Potenciální využití by mohly mít například v tkáňovém inženýrství. Buňky mají rády, když ten povrch materiálu je mírně polární, když ten povrch materiálu je rozumně povrchově modifikovaný a když je mírně elektricky vodivý. A díky tomu, že se podaří na ten povrch navázat chemicky ty kovové nanočástice, tak zajistíme, že ten povrch materiálu je elektricky vodivý a skutečně se ukázalo, že ty buňky na tom materiálu snadněji a lépe adherují, to je ta první fáze, a následně rostou, když potřebujeme pokrýt celý ten povrch toho materiálu. Materiály s upraveným povrchem připravené během experimentů by mohly sloužit například pro napěstování kožních buněk po těžkých popáleninách, u cukrovkářů po poraněních kůže, anebo pomáhat u lidí s bercovými vředy s poškozenou kůží. Všechny ty kryty, umělá kůže a tak jsou pouze dočasné. Vždycky v té poslední fázi, a proto ty léčby těch popálení jsou tak náročné, musí být použita kůže toho pacienta. To znamená, oni nemůžou pochopitelně v první fázi hned i vzít, když to popálení je velký. Studujeme možnost pěstování těch kožních buněk potenciálně toho pacienta, které by byly napěstovány na povrchu toho substrátu a ty by potom posléze byly přeneseny na to poškozené místo. To ale není jedinou možnou aplikací. Speciální materiály by mohly sloužit také například pro takzvané cévní protézy. Povrch materiálu se upravuje pomocí vysokoenergetického záření, buď svazku jontů, plazmatického výboje či excimerového laseru. Vznikají tak naprosto pravidelné vlnovité struktury nebo nanostruktury, které se následně modifikují chemicky. Buňka si nelehne na povrch i hned, ale lehne si až tehdy, když buď to ona sama, anebo vy to tam dodáte, vytvoříte vrstvu proteinů. Proteiny jsou bílkoviny, to jsou aminokyseliny. Takže jednou z možností je, jak ten povrch atraktivní, na ten povrch chemicky navázat nějaké aminokyseliny. Ta buňka, stejně jako my lidi, ale nikdo z nás si nelehne rád na hladký povrch. Máme rádi, když ten povrch je mírně zvlněný. Když bychom tady dali dva stoly, nikdo z nás si nelehne mezi ty stoly do ty mezery a lehneme si po těch stolech. Tak stejně i ty buňky, oni se seřadí ve formě, ve tvaru těch připravených struktur a to je velice atraktivní pro celou řadu těch potenciálních aplikací. Výzkum Václava Švorčíka a jeho kolegů vedl k získání českého patentu. Ten popisuje postup, jak ukotvit a chemicky navázat na povrchu materiálu kovové zlaté nanočástice a tím zvýšit jeho elektrickou vodivost. Ukázalo se, že se tak významně zvyšuje adheze a růst buněk na podložce. Kromě bioaplikací se očekává využití těchto postupů také v elektronice. Na tom řešení projektu tam jsme tři skupiny. Skupina paní docentky Bačákové z Fyziologického ústavu, ta se zaměřila především na studium těch biologických vlastností, to znamená interakci s buňkami. My jsme tady kromě na tom našem pracovišti, kromě povrchové modifikace těch substrátů, prováděli celou řadu analýz a studovali jsme i některé základní biologické experimenty. A třetí skupinou je skupina paní docentky Kolské z Univerzity Jana Evangelisty Purkyně z Ústí nad Labem a ta její skupina se zabývala povrchovou charakterizací těch připravených materiálů.
Paralelně s biologickým výzkumem prováděli vědci také experimenty s materiály zaměřenými na potenciální využití v elektronice a optoelektronice. Na pražském pracovišti by mohly vzniknout takové materiály, které dosud známe spíš z futuristických filmů. Neviditelné materiály. Je v principu jedno, jestli na tom necháte na jedné straně adherovat a růst buňky, anebo to využijete stejné struktury pro nevím, studium možnosti přípravy neviditelných metamateriálů. To jsou materiály, které mají, a v tomto konkrétním případě, záporný index lomu. A když by se podařilo, a pro jednu konkrétní vlnovou délku už nám to funguje, připravit takovéto struktury, a ty struktury by byly velice zajímavé v tom, že by se z nich nechali sestavit, zkonstruovat, připravit, ušít takzvané neviditelné materiály. To si ani já nemůžu moc přesně představit, co pod tím si mám představit, ale v principu dopadá světlo, když by na mě dopadlo, já budu válec, což jsem, budu válec, a to světlo mě obejde a vy uvidíte to, co je za mnou. Ve směru k aplikacím jsou neviditelné materiály možná paradoxně cestou snazší než biologické experimenty. V jejich případě čeká vždy vědce dlouhá, náročná, složitá i finančně drahá cesta. Václav Švorčík je nejenom pedagogem, ale i nadšeným sportovcem. Pocházím z malé vesničky tamhle ve východních Čechách. V létě jsme hráli fotbal, v zimě jsme lyžovali, já jsem dokonce skákal na lyžích a ten fotbal vlastně mě vydržel až do dnešní doby. Ve škole máme takovou šikovnou partu. Už asi 30 let chodíme každý pondělí hrát fotbal. Myslím si, že to je takový relax k té práci ve škole. A určitě mě baví práce se studenty, ale ten pohyb je nutný. Gól, hotovo. Já tlačím svoje studenty, mám jich tady poměrně dost, k tomu, aby prováděli základní výzkum, protože to je poslední možnost, kdy oni si mají možnost hrát